Když se řekne bílé písečné pláže s průzračně modrou vodou obklopené vysokými palmami, napadne vás Thajsko. Thajské ostrovy nabízejí vynikající kuchyni, přátelskou atmosféru, skvělá letoviska a úžasné výhledy. Přestože jsou v Thajsku stovky ostrovů, každý z nich je jedinečný sám o sobě. V dnešním videu zamíříme na 10 ostrovů, které patří k těm nejúžasnějším v Thajsku. Než zavítáme na thajské ostrovy, navštivte tlačítko odběru a zapněte upozornění, aby vám neunikla nová videa. V popisku pod videem najdete pár cestovatelských tipů. Číslo 10. Ostrovy Koyal. Dva ostrovy, Koyaway a Koyao Noi, tvoří souostroví Koyal, které se nachází několik kilometrů od ostrova Phuket. Měkký písek, čistá voda, velké skalní útvary a rychlé čluny ukotvené poblíž pobřeží dodávají ostrovům kouzlo. Na rozdíl od jiných thajských ostrovů jsou ostrovy Koyao klidným místem a místem k odpočinku. Nenajdete zde žádné plážové kluby, nenarazíte ani na žádné plážové párty. Přesto mezi věci, na které určitě narazíte, patří rybářské vesnice uhnízděné u břehu. Tyto dva ostrovy spojují prašné cesty, plantáže a na některých místech i dlážděná cesta. Cestovatelé mají mnoho možností ubytování, ale Six Senses Yau Noi je místem, kde byste měli zůstat, pokud někdy navštívíte souostroví Koyal. Číslo 9. Koh Samui. Koh Samui patří mezi nejrozvinutější ostrovy v Thajsku. S restauracemi oceněnými Michelinskou hvězdou a mnoha resorty je Koh Samui perfektním místem pro všechny druhy cestovatelů. Ať už jste mládenec toužící po párty na pláži, rodinný člověk, který chce trávit čas se svými blízkými, nebo pár na svatební cestě, Koh Samui má pro každého něco. Na ostrově najdete širokou škálu lahodného jídla. Skvělé wellness zázemí nabízí mnohonásobně oceněné centrum Kamalaya. To centrum je klidným místem tyčícím se nad soukromou pláží a obklopeným tropickým lesem. Číslo 8. Koh Phi Phi. Koh Phi Phi je jedním z našich oblíbených, především proto, že zdejší scenérie je naprosto uchvacující. Na jedné straně máte bílé písečné pláže a průzračnou vodu. Na druhé straně máte hustou vegetaci a vysoké hory tyčící se nad plážemi. Že pokud jste typ turisty, který si přeje odpočívat a užívat si krásu přírody, Koh Phi Phi je tím pravým místem. Ostrov má co nabídnout, co se týče zážitků. Můžete jít plavat nebo šnorchlovat nebo se věnovat jiným sportům, jako je potápění. Sport se zde však neomezuje pouze na vodu. Můžete se také zkusit horolezectví, pokud máte dost odvahy. Co se týče jídla a hotelů, dostanete to nejlepší z nejlepších. Kromě toho, plážové kluby a místní thajské akce ve večerních hodinách jsou oblíbeným zakončením dne na Koh Phi Phi. Číslo 7. Koh Phangan. Jiskřivá modrá voda, písečné pláže s chýšemi a vysokými palmami a hustou vegetací v pozadí. To je jen letmý pohled na ostrov Koh Phangan. Jedna věc, kterou je ostrov docela známý, jsou plážové párty. A to nemluvíme o ledajakých večírcích. Mluvíme o plážových večírcích, které trvají několik dní. Nejvíce je ostrov známý svou full moon party. Pokud jste typ člověka, který má rád večírky a divočinu, tento ostrov by měl být na prvním místě vašeho seznamu. Navíc po dlouhé noci můžete zrelaxovat v některém wellness centru. Díky této party kultuře, krásným plážím a nádherné scenérii přitahuje Koh Phangan ročně asi milion turistů.
Číslo 6. Similanské ostrovy. Pláže Similanských ostrovů jsou skutečně nezapomenutelným zážitkem. Similanské ostrovy, které se vyznačují bílým pískem a čistou vodou, jsou velmi vyhledávanou turistickou destinací v Thajsku. Similanské ostrovy jsou součástí Národního parku. Co se týče aktivit, ostrovy vás nebudou nudit, protože je tu spousta věcí k prozkoumání. Cestovatelé mohou prozkoumat korálové útesy, užít si plavání nebo potápění. Cestovatelé také dostanou příležitost na vlastní oči spatřit žraloky obrovské a být v jejich blízkosti. Similanské ostrovy můžete prozkoumat také plavbou lodí kolem ostrova. V okolí je spousta restaurací a hotelů pro cestovatele, z nichž každý má své jedinečné nabídky. Číslo 5. Koh Tao. Pokud máte rádi potápění, přidejte si Koh Tao na svůj seznam. Je to jedno z nejlepších míst, kde se můžete naučit potápět. Většina lidí sem přichází vyloženě proto, aby si užili potápění. Můžete se zde dozvědět mnoho o tomto sportu, stýkat se lidmi, kteří mají stejný zájem a užít si podmořský život. Pamatujte však, že potápění není jediným znakem ostrova. Koh Tao zaujme také nočním životem a svou přírodní krásou. Číslo 4. Koh Lipe. Další jedinečné romantické útočiště pro páry, Koh Lipe, má všechny předpoklady, aby bylo ideálním místem pro dovolenou. Ostrov není v drtivé většině přeplněný turisty jako Phuket nebo Koh Samui. Ostrov se nachází v blízkosti malajských hranic a jeho odlehlost dodává ostrovu uklidňující atmosféru. Koh Lipe je lemován luxusními resorty, wellness centry a krásnými plážemi. Přestože je ostrov méně přeplněný než většina ostatních ostrovů na tomto seznamu, Koh Lipe se stále může pochlubit zábavným nočním životem. Kromě párty a relaxace nabízí ostrov také vodní aktivity jako šnorchlování a potápění. Číslo 3. Koh Muk. S vlnami Andamanského moře narážejícími na jeho pobřeží je Koh Muk skvělým místem pro odpočinek a relaxaci. Je to malý ostrov na jihu Thajska v Andamanském moři. Nepřitahuje tolik pozornosti jako jiné známé ostrovy. Umožňuje tak turistům užít si ostrov v poklidnější atmosféře. Z rysy ostrova patří hustá vegetace, útesy, jeskyně a malé a roztomilé vesničky. Nenechte si ujít krásu jeskyně Emerald. Koh Muk pro své přátelské a klidné prostředí přitahuje turisty vyhledávající klidnou rodinnou dovolenou. Číslo 2. Koh Chan. Pokud jste typ člověka, který miluje objevování, Koh Chan je pro vás tím nejlepším ostrovem. Koh Chan je ostrov, který byste měli navštívit, pokud si chcete odpočinout a užít si klid. Velká část ostrova je národní park, ideální místo pro trekking a další podobné aktivity. Z ostrova se dá pohodlně dostat na okolní desítky ostrůvků. Zdejší pláže jsou krásné a jsou charakteristické hustou vegetací v pozadí. Západní část ostrova je plná zábavných center, hotelů a restaurací. Východní část je zcela odlišná. Není tak dotčená turistickým ruchem, užijete si zde více setkání s místními obyvateli a můžete se prodírat bujnou vegetací. Číslo 1. Phuket. Phuket, který se nachází na jihu země, je nezapomenutelným zážitkem. S azurově modrou vodou a vysokými horami má Phuket bezkonkurenční atmosféru, kterou možná nezažijete na žádném ostrově. Na ostrově je k dispozici spousta aktivit. Můžete se rozhodnout pro safari v džungli a být svědky divočiny ostrova. Nebo pokud vás nebaví procházky po ostrově, můžete si odpočinout ve wellness.
Nechybí ani rozsáhlá nabídka vodních sportů. Můžete si také pronajmout loď a plavit se kolem ostrova a přitom nasávat kouzlo okolí. Jako jeden z turisty nejvyhledávanějších ostrovů nabízí Phuket krásné písečné pláže, okouzlující pobřeží a okázalá letoviska. Nechybí ani lahodné jídlo, zejména ulovené a čerstvé uvařené mořské plody. Zde některá známá místa na Phuketu patří mimo jiné pláž Kata Noi, vyhlídka Karon a staré město Phuket. Je vše pro dnešní video a děkujeme za zhlédnutí. Který ostrov se vám líbil nejvíc? Napište nám do komentářů. V popisku pod videem najdete pár cestovatelských tipů. Těšíme se na vás u příštího videa.